podvodníků. Na dnešním pražském zastupitelstvu se opozice opřela do magistrální. Koalice kvůli žádosti pražské plynárenské, která chtěla od města 2 miliardy korun na pokrytí současné špatné finanční situace, která souvisí se zdražením plynu. Po bouřlivém jednání nakonec firma půjčku od magistrátu dostane. Opoziční zastupitelé nenechali nit suchou ani na vedení firmy. Jenom aby jsme si tady koukli na to, kdo v té firmě byl dosazen, třeba pan Rut. Našel jsem na Google teďka, že připravuje album Hladový pes, tak doufám, že není inspirovaný situací v pražské plynárenské. Adam Rut je sice původním vzděláním a profesí divadelní režisér, ale v současnosti dokončuje studia na právnické fakultě. Nehráme tady to divadlo, děkuju. Kromě vzájemného osočování pražští zastupitelé dnes grilovali i předsedu představenstva pražské plynárenské Martina Pacovského. Ten přišel vysvětlit složitou situaci, do které firmu dostaly vysoké ceny plynu i státem nařízené naplnění zásobníků. Nemyslím si, že jsme udělali něco jinak, než udělal zbytek trhu. Jak se do toho ta pražská plynárenská, která každý rok nesla půl miliardovou dividendu hlavnímu městu Praha, jak se do tohoto stavu dostala? Podle opozičních zastupitelů destabilizaci firmy způsobily chybné kroky jejího vedení i špatné postupy hlavního města, které fakticky pražskou plynárenskou ovládá. Ta půjčka je určená ke splnění vládního nařízení pro větší naplnění zásobníků s plynem. Bohužel tady musíme pomocí městského rozpočtu suplovat to, co třeba v Německu dělá stát. Je to věc, která se musí udělat. Dnes už to musíme podpořit, to mohlo být podstatně méně peněz, a to za situace, kdyby management postupně zdražoval, tak jak se zvyšovala cena plynu a zároveň vytvářel větší zásoby plynu. To je princip a chtěl bych, aby z toho byla vyvozená odpovědnost. To, co nechápu, je ta politická rovina ODS, proč se dočítám v tisku, že za to může primátor. Ono by se asi nehodilo napsat, že za to může radní, kterého máte na kandidáce. Podobným problémům jako pražská plynárenská obchodník čelí všichni obchodníci, podobným problémům čelí dokonce všichni obchodníci v Evropě. Se ukazuje, že ta situace je skutečně komplikovaná a v krajním případě by se to mohlo začít týkat i dalších dodavatelů a odpovědnost by se přesunula na stát. Kvůli energetické soběstačnosti už vedení Prahy přijalo klimatický plán. Energie se podle něj má získávat z obnovitelných zdrojů. Praha jich plánuje 69, například bioplynové stanice nebo solární panely. Karolína Pavlínová, Televize Nova.